Já si myslím, že to je jedno, jestli jsou to gejové, lesby nebo heteráci. Když dva lidi se mají rádi a chtěli by se vzít, tak by jim to mělo být umožněno. A si myslím, že to už je skoro všude, tak nevím, proč by to nemělo být i u nás.